Miloslav Švandrlík Rakev Vojtěch Rájec byl umělecký truhlář, kovář a taky řezbář. Ačkoliv stále říkal, že je pouhý řemeslník, o jeho práce se zajímali i renomovaní sběratelé. Rozhodně si nemusel dělat starosti o odbyt. Pracoval klidně, rozvážně a nesnažil se zahltit trh svými výtvory uměl i odpočívat a užívat života. Pak ale nastal nečekaný zlom. Vojtěch začal s čista jasna hubnout a necítil se dobře. Ač nerad šel k doktorovi a dočkal se neblahých nálezů. Šlo o zákeřnou chorobu, která už neslibovala dlouhý život. Rájec se nejprve vyděsil, potom opil a posléze dospěl k neotřesitelnému rozhodnutí. Zhotoví si rakev, ve které bude pohřben. Ale nebude to obyčejná truhla, jakou si žádají obyčejní smrtelníci. Musí přečít i rakve, jaké si přejí cikánští králové nebo jiní nafoukaní jedinci. Bude to rakev rakví. Na jeho pohřbu se sejde sběratelská elita a všichni budou hltat očima poslední rajcovo dílo. A také budou litovat toho, že takový skvost skončí v zemi spolu se svým tvůrcem. Ale je tak rozhodnuto. Poslední Vojtěchova cesta proběhne s veškerou parádou a bude se o ní vyprávět ještě po letech. Takové je umělcovo přání. Na nic jiného už Rájec nedokázal myslet. Odhodil veškeré aktivity, zapomněl na všechny umělecké plány, odmítal uzavírat nové obchody. To vše bylo najednou nepodstatné a bezvýznamné. Korunou jeho veškerého snažení měla být velkolepá rakev, která pojme jeho ochablé a nehybné tělo. Pak se dal do díla a pracoval tak usilovně, že se mu zdálo, jako by se vracelo jeho bujné mládí. Dával do toho vše. Talent, píly i fantazii. Nádherná rakev mu doslova rostla pod rukama. Ještě nikdy se ničemu tak intenzivně nevěnoval. Členy rodiny odháněl, protože mu údajně překáželi v práci a dílo, které vytvářel, nesneslo čumily ani kibice. Jedině Vojtěch Rájec mohl být jeho odborným posuzovatelem. Objektivní patrně nebyl, ale na tom vůbec nezáleželo. Spokojenost mu čišela z očí a zdálo se mu, že nic velkolepějšího ještě nikdo nestvořil. Pro každého monarchu či satrapu by to, toto nádhera byla příliš dobrá, říkal si. A byl by v ní pochován zcela nezaslouženě. Ale já jsem si ji vytvořil pro sebe a budu v ní odpočívat na věky věků. Už se na ten pohřeb téměř těším. Ani příliš nepřeháněl. I když slábl a chátral, pohled na své jedinečné dílo ho uklidňoval. Usmíval se, neboť rakev se mu jevila jako koráb, na kterém bude převezen kamsi do lepších světů. O tom vůbec nepochyboval. Rodině dal závazné instrukce, podle nich se měla po jeho skonu řídit. Přál si okázalý pohřeb, včetně vystavení svého těla v rakvi po dobu 24 hodin. Lidé měli dostat příležitost prohlédnout si jeho poslední výtvor. A obdivovat se mu poprvé a naposledy. Až bude Rakev se svým tvůrcem spuštěna do hrobu a zasypána černou hlínou, už nikdy ji lidské oko nespatří. Všichni členové rodiny to Vojtěchovi slíbili a dokonce to stvrdili přísahou. Vojticha rájce milovali a jeho přání či instrukce pro ně byly závazkem i rozkazem. Jak to stanovil, tak se také stane. Ale už nyní navštěvovali tvůrce fotografové a všemožní znalci, aby se s pozoruhodnou rakví seznámili. Vojtěch je neodmítal, protože souhlasil, aby se jeho výtvor dostal do různých uměleckých katalogů. Toto právo jim nemohl a ani nechtěl odepřít. Ale mu lidé budou závidět i po smrti, která už na sebe nenechá dlouho čekat. Potom Vojtěch Rájec opravdu zemřel. Odešel klidně a dalo by se říct, že i šťastně. Ničeho se neobával, vše bylo řádně naplánované. Jenomže plánovali i jiní. Ještě v den Rájcova skonu se dostavil magnát a fanatický sběratel Starkoš. Přišel s nabídkou, které rodina nedovedla odolat. Když vyřkl sumu, veškeré přísahy byly rázem zapomenuty. Vojtěch Rájec se nedočkal ani vystavení svého těla, které bylo ve vší tichosti odvezeno do krematoria k spopelnění. Přátelé a známí se museli spokojit se smutečným oznámením, v němž rodina sdělovala, že na důrazné přání drahého zesnulého byl obřad uskutečněn v kruhu jeho nejbližších. Umělec pak byl předán očistnému ohni a popel bude rozptýlen na místě, které drahý zesnulý nejvíce miloval. Přesto trval na jeho utajení a přál si trvale splynout s krásnou českou krajinou. Další osud jedinečné rakve nám není znám. Magnát Starkoš se těší pevnému zdraví a svůj slavný pohřeb prozatím neplánuje. Spíše se obává, že ho někdo zastřelí a místo vyskvostné rakvy spočíne v sudu někde na dně přehrady.